Během života potkáte různé osobnosti. Za mnohými z nich stojí zajímavé životní příběhy a ty nás v progresu Invest Holding inspirují a motivují. V našich podcastech se s vámi podělíme o tyto příběhy, které nás všechny posouvají dál. Vítám vás u dalšího dílu podcastu společnosti Progressus. Mým velmi milým hostem je dnes pan profesor Ladislav Krofta z Ústavu pro péči o matku a dítě, kde je zástupcem ředitele a zároveň je zde vedoucím projektu vybudování Centra fetální medicíny. Řekla jsem to správně, pane profesore? Já bych chtěl moc poděkovat za pozvání a je pro mě velkou ctí tady moci být a probrat společně některé, otázky a témata, na která se budete ptát. Tak to je vzájemné. Já bych začala tím, že se vás zeptám, protože naše podcasty jsou mimo jiné o motivaci. Co vás jako studenta medicíny motivovalo k tomu, že jste si vybral právě obor ginekologie? To je otázka, která velice často zaznívá k mé osobě a já vždycky, když se k tomu zpátky vracím, tak se vlastně mám přesně na mysli tu genezi těch kroků, která se tenkrát odehrála. A já jsem se vlastně ke ginekologii a porodnictví dostal úplně, úplně náhodou, protože mi nevyšla moje profese chirurga, kterou jsem měl původně naplánovanou. A na poslední chvilku jsem vlastně řešil obrovský problém, kam po fakultě, která končila v roce 1993 v mém případě, kam nastoupím. Uhum. A to pracovní míro, místo, které jsem měl domluvené, bohužel nevyšlo. A tak jsem se porozlížel a v rámci šestého ročníku, kdy se dělá státnice z gynekologie a porodnictví, tak jsem měl strašně pozitivní zkušenost s pracovištěm, která, které bylo součástí první lékařské fakulty. Byla to porodnice v Apolináři, a tam jsem se setkal s jedním zaměstnancem tenkrát, který tam ten pracuje ještě do dneška. Tenkrát to byl pan docent Pařízek a díky němu jsem se vlastně eh, na porodnici v Apolináři dostal. V roce 1993, když jsem skončil fakultu, tak jsem nastoupil v září. Takže pozitivní zkušenosti z okolí vás k tomu dovedly. Mě vlastně fascinovala, během těch stáží mě fascinovala eh, ta, ta různorodost té práce v rámci oboru gynekologie a porodnictví. A strašně se mi líbilo, jak vy vlastně vidíte, ty pokud uděláte něco dobře, tak vidíte, že se bezprostředně ukáže ten, ten efekt a ta, a ta správnost toho vašeho rozhodnutí. Hmm. To, se mi, to se mi pravděpodobně na tom oboru líbilo asi nejvíc. A tak je to asi být u toho zrození? U těch zázraků? Tam, tam určitě ten ten pocit na začátku je skutečně omamný, když mm -hmm. vlastně vidíte, jak se ten nový život, který se začíná o 9 měsíců dříve, když se vlastně narodí, tak skutečně ty, ty emoce jsou jako extrémně silné. A pak se to člověk vždycky zopakuje, když se mu vlastně narodí vlastní dítě. Tak se to vlastně uvědomí, jak skutečně magická událost v životě toho člověka to je. A v zásadě. Když se dostaneme k otázce, proč na světě jsme, tak je to možná hned jedna z těch odpovědí, že jsme tady kvůli tomu, aby jsme dál žili v tom životě, který vlastně po nás zůstane. To je úžasné, že to berete takhle filozoficky. Víte, ale k tomu jsem dospěla až během posledních let, dřív jsem to takhle nevnímal, no. mm -hmm. Ale když si vlastně uvědomíte, že 50% vaší genetické informace... Zůstává v tom vašem potomkovi a vy tím pádem máte možnost na tom světě zůstávat. Tak v zásadě se dospějete k názoru, že smrtí ten živá život nekončí. A myslíte, že čím víc dětí máme, tak tím víc vlastně jsme nesmrtelní, nebo jak v, se na to no, díváte? v zásadě se to takhle dá se na to podívat, protože. Vy jste, kolik dětí máte, tak tolikrát ta vaše informace a část vás zůstává na tom světě a, a můžete potom vlastně nějakým způsobem jakoby přetrvávat na tom světě. A já si myslím, že to je strašně důležité si uvědomit vlastně proč na tom světě jsme? A, a myslím si, že to je ten jeden z těch hlavních důvodů. Hmm. Vy jste mluvil o tom, že ten moment toho zrození, u kterého vy jste, může být až omamný. Tak mě by zajímalo, jestli v průběhu let uh, se ten pocit otupuje, nebo je to pořád stejně omamné. Určitě ne. Já si to uvědomuju prakticky u každého porodu, kde má možnost být. Samozřejmě, v některých případech, když třeba to těhotenství neběží dobře nebo když ty lidi nějak jakoby víc znám, nebo když jsme třeba dělali nějakou intrauteriní intervenci, tak, tak ten prožitek je podstatně silnější, než když vás zavolají k nějakému případu, abyste rychle něco vyřešil. Ale pořád ty pocity mám, ty, ty takový ty pocity, jak, jakoby něčeho, co běžně nezažíváte. Když vidíte, je tak, jak reagují ty rodiče, tak to, to je skutečně... Ukázka toho, že ta práce smysl má, protože vy vlastně vidíte v relativně krátkém časovém intervalu, jak jste tu vaši práci odvedla. Hmm. Samozřejmě nám chybí ještě, tím porodem vlastně všechno začíná. Ano. A je chyba si myslet, že tím všechno končí. Protože my uvidíme řadu těch našich kroků třeba za rok, za dva, v deseti, v patnácti letech jaký ten jedinec je, jestli je schopen žít sám, jestli je schopen samostatně ve společnosti fungovat. Takže potřebujeme ty informace z toho dalšího postnatálního vývoje, to se nám často nedostává. Ale protože vlastně ten systém na to není nastavený. V západní Evropě už takové studie, takové systémy jsou nastaveny, že se pečlivě sledují ty další vývojové etapy toho jedince, ale my s tím teprve začínáme a to si myslím, že potřebujeme ještě dotáhnout, protože Nejde o to, aby abyste předala rodičům jako jedince, který je živý, ale potřebujete vědět, jakou kvalitu života povede. A to si myslíte, že všechno e, pramení z toho porodu, nebo může to mít tak e, daleko následky ten porod? Je, je, jedno těhotenství a porod. My dneska víme, a to je třeba strašně zajímavá otázka, kterou si spousta jak laické i odborné veřejnosti neuvědomuje. Že během nitroděložního vývoje se dramaticky, pozitivně nebo negativně ovlivňuje ten další postnatální vývoj. Poprvé na to upozornil v 90. letech jeden britský epidemiolog, který si všimnul toho, že ve Velké Británii, když v první polovině minulého století byly obrovský, hlado, obrovský hladomory, tak si všimnul, že v těch oblastech, kde bylo nejvíc případů nedostatku potravy, tak byl nejvyšší výskyt kardiovaskulárních onemocnění u dospělých lidí. A on postuloval teorii, že během nitroděložního vývoje, pokud ten jedinec v té děloze má nějaký kritický stav, tak je ochoten ho a schopen ho zvládnout. Nastaví proces, který se označuje jako fetální programming, ale tento proces pokud se o něm neví, to znamená, že třeba buď to neví ta lékařská veřejnost, nebo to neví ty rodiče, nebo ještě věda nepostoupila tak daleko, tak ten proces běží dál a ten jedinec má potom vyšší pravděpodobnost kognitivní deplece, to znamená, že bude mít horší výsledky ve škole, že bude mít horší společenské uplatnění. Že má pravděpodobnost, že jeho tělesná výška bude nižší, že má vyšší pravděpodobnost, že bude mít obezitu, že bude mít poruchy metabolismu cukrů a že může mít vyšší pravděpodobnost, že zemře na kardiovaskulární onemocnění, a to se všecko rozhoduje během toho někložního vývoje. A pochopila jsem to správně, že teda uh, hlavně záleží na té výživě, jestli ta matka je správně vyživovaná, jestli správně jí, nebo uh, A je tam funkce. Ano. Placente. Vy můžete být dobře živená, máte dostatečný přírůst kalorií, ale můžete mít patologický proces, který je lokalizovaný na rozhraní placenty a dělohy, který vede k tomu, že ty živiny se do té dělohy, pardon, k tomu plodu plod nedostanou. A ten plod potom vykazuje známky fetální růstové restrikce a neroste dobře. A přišlo se taky na to, že když ty rodiče nebo ta odborná veřejnost o té jednotce ví, ten pediatr ví, že ten jedinec se narodil s touto diagnózou, tady se potom prakticky provádí některé kroky, jako je například dbát na to, aby ta žena co nejdéle kojila, dbát na dobrou jakoby psychomotorickou jakoby aktivaci toho jedince, tak ten proces se, se, dá rozstřihnout a ten jedinec potom může dál prospívat jako, jako normálně zdravě vyvíjející se jakoby plot a následně jako jedinec. Tak to musím říct, že se mi trochu ulevilo, že teda nic není ztraceno, že dá se to ještě potom Ur, napravit. Určitě, ale mm -hmm. musíte se zase uvědomit, že uh, je to vázáno na zdravotní systém, je to zdráváno na intelekt rodičů, mm -hmm. které mají tu, tu potřebu a motivaci s tím jedincem něco dělat a je to samozřejmě vázáno na ekonomické zázemí té rodiny, kde ten jedinec vyrůstá. Mm -hmm. Takže... Jednoznačně dítě, které se narodí do prostředí, kde je XT v řadě, kde ty rodiče mají jiné preference, kde není tak vysoké to ekonomické zabezpečení, tak ten jedinec vlastně nemusí mít tu šanci se na ten level dostat jako ten jeho sourozenec z jiného ekonomického prostředí, což je jakoby trošku frustrující. My už jsme se té fetální medicíny tedy dotkli a mohli byste nám uh, prozradit, jaké jsou nejčastější úkony právě u vás v Centru fetální medicíny? Diagnózou číslo jedna je jednoznačně transfuzní syndrom u jednovéčných dvojčat. To znamená jedna placenta, dvě děti, interfetální anastomózy a jeden plot vlastně přežívá na úkor toho druhého. A v případě, že se neporodí a, a vy nemůžete porodit, dva plody ve 22. týdnu, ty by nepřešily. Ani 26. ani 28. Tam ta, ta pravděpodobnost samozřejmě roste, ale furt ta nemocnost vysoká. A, takže to nemůžete vyřešit porodem. Takže vám potom hrozí, když vlastně ten proces běží, vy, na něm, vy, vy o něm nevíte a nebo neuděláte adekvátní intervenci, tak zemře jeden nebo oba dva ty plody. A to je, když se podíváte, že Řada těhotenství dvojčetných je po umělém oplodnění, no. a řada těch jednovéčných dvojčet je také po umělém oplodnění, protože my už dneska víme, že některé manipulace s těmi zárodečními buňkami způsobují, že se ta jednovéčná dvojčata rodí častěji. Tak vlastně máte před sebou ženu, která nemohla otěhotnět, podstoupila enormní úsilí otěhotnět. A teď se stane stav, který vlastně může mít fatální důsledek pro jeden, pro obě dvě děti, pro tu ženu a pro celou rodinu. Mě by zajímalo, jak se vás tohle zaměření našlo? Úplně náhodou. Mě vždycky perinatologie a fetální medicína extrémně zajímala, nicméně pak jsem tu oblast opustil, protože jsem se věnoval urogynekologii, což je problematika jako obtíží s funkcí pánevního dna u žen, která vlastně taky souvisí s porodnictvím. A náš pan ředitel, docent Feireisel, protože měl na starosti vzdělávání v ginekologii a porodnictví, věděl, že v České republice není pracoviště, když jedno v té době v Čechách bylo, které řeší tento typ problém. Takže ta myšlenka vlastně zešla od něho. A vy budete mít potom možnost mluvit s profesorem Straňákem. A oni vlastně tenkrát se domluvili, že bychom to centrum mohli otevřet podolí. No a protože já jsem měl tu možnost, že jsem zvládal nejenom techniku prenatálních diagnostických intervencí, ale i techniku endoskopických operací. To znamená, že někam strčíte nějaký nástroj, koukáte se a dalším nástrojem něco děláte, tak jsem v zásadě byl jakoby vhodný kandidát pro to, abych, abych se této problematiky zhostil. A pak ještě byla druhá důležitá věc, že v Evropě je jedno pracoviště, kde funguje profesor ginekologie a porodnictví, jmenuje se profesor Depres, který stejně jako já měl záběry dva, jak fetální medicínu, tak urogynekologii. A my jsme se společně znali z urogynekologických kongresů a on je vlastně autor celé řady technik a vývojových, a vývojů přístrojů, které se právě pro ty intrauterinní intervence používají. A v roce 2010 byl v Praze velký kongres fetální medicíny. No a my jsme se vlastně na něm poprvé setkali a otevřeli jsme otázku otevření centra fetální medicíny v České republice, protože jsme skutečně v té době neměli dobré výsledky. To jedno pracoviště, které tady fungovalo, nemělo dobré výsledky. A na Slovensku třeba žádné takové pracoviště není. Takže stejně jako v případě toho, jak jste se dostal úplně ke ginekologii, tak i ta fetální medicína no, náhodou, je ne? způsobená náhodou ano. a tím, že jste potkal lidi, kteří vás k tomu dovedli přesně a inspirovali. Tak, přesně tak. Tam nebýt hmm. docenta Fajrejzla, který vlastně tu otázku otevřel, sehnal na to peníze, vytvořil vlastně zázemí v Podolí a nebýt toho kontaktu s profesorem Deprestem, tak si myslím, že jsme vůbec nebyli tam, kde jsme teď. Vy máte skvělé výsledky. Já tady mám napsáno, že od roku 2012 bylo provedeno téměř 300 výkonů. Ano. Tak mě zajímá, jestli se některý z nich úplně vás jako osobně dotkl? Samozřejmě bude i víc. Vás, vás se může dotknout v tom, v tom pozitivním i v tom negativním Ahoj. slova smyslu. Ano. Pojďme vzít možná raději ten pozitivní. Já si myslím, že pozitivní byl vlastně úplně první případ. To byl prosinec roku 2010, kdy vlastně k nám přijela mezi svátky vánočními paní, která měla transfuzní syndrom, to znamená dvě děti, jedna placenta, jeden plot močí hodně, má hodně vody a druhý plot nemočí vůbec a vlastně měla rozběhnutý transfuzní syndrom. A my jsme v té době už jakoby připravovali to centrum, ale neměli jsme zkušenosti ještě vůbec A ta situace byla poměrně vážná, ta žena měla vlastně obrovsky zvětšenou dělohu, skoro nemohla chodit. A tam opravdu, kdyby se něco neudělalo v intervalu hodin, tak by to těhotenství špatně dopadlo. Takže já jsem zavolal profesoru Deprestovi do, do, Belgie, to už jsme tenkrát spolu jakoby, intenzivně pracovali, už jsme měli vytvořené instrumentárium, ale on, ještě to nebylo takové úrovni, aby on přijel k nám. Takže jsme vzali paní, to bylo někde kolem desáté hodiny, jsem paní vyšetřoval, udělal jsem jí amniocentézu, odsál jsem jí plodovou vodu, aby to břicho nebylo tak veliký. Posadili jsme ji do letadla a letěl jsem s ní to je běžná praxe, že letáte s pacientkami. Letěli jsme, letěli jsme s ní do, do Lovaně, do Belgie. Tam jí kapala infuze, aby měla klidnou dělohu. Tam se všichni koukali, co se mm -hmm. to děje. No a večer jsme ji odvoperovali, udělali jsme vlastně, to byla první pacient, to byla pacientka nula. A letošní, minulý rok v létě, ty rodiče přišli na Den dětí, tam my vždycky každý rok děláme oslavu. A tam chodí ty děti po těch intrautinních intervencích. A ty rodiče tam ty dvě holky přivedli. A už jim bylo. No, bylo jim, bylo jim 12 let, jim bylo. Já vidím, že jste dojatý snad no. i teď. Jo, no, to, jako, to, jako, to bylo jako super. Pane profesore, vy na mě působíte jako strašně vyrovnaný a pozitivně naladěný člověk zmáhá vás někdy to velké pracovní vypětí, nebo máte pocit, že už jste se naučil balancovat ten pracovní a ten soukromý život? Protože, jak říkám, působíte velice vyrovnaným dojmem. Takhle asi ta pro mě, já mám obrovskou výhodu v tom, že mě ta práce baví. Takže vlastně pro mě není problém, když mě zavolá někdo o víkendu, že prostě musíme něco v práci udělat, tak já nemám problém prostě do té práce jet, protože to, to neberu jako, jako zaměstnání. Samozřejmě, to moje bezprostřední okolí to nevnímá úplně vždycky jako ideálně, ano. ale já s tím prostě problém nemám a ta práce mě ta práce mě těší, protože si myslím, že abyste byla schopná ten život dobře zvládnout, tak potřebujete mít rodinu, potřebujete mít práci a potřebujete mít koníčka. Jakmile z toho něco nefunguje, tak, tak je to prostě tak to není v pořádku a ta rovnováha tam není. A mám štěstí s tou prací prostě. Hmm. Najít práci, která vás bude naplňovat, je základ? Přesně tak, no. tomu, abyste mohl být vyrovnaný no. a nepřepracovaný. A víte, já si ale myslím, že potom, když tu práci děláte rád, že vám, vlastně, že vám to vlastně nevadí, že ty práce je hodně. Jo. A zase naopak si uvědomíte, když o tu práci, když, když, se, když třeba stojíte kousek od toho, typ, o tu práci přijít, tak si vlastně uvědomíte, jak ta práce je pro vás jako důležitá a nechápu třeba spoustu lidí dneska a vůbec nechápu některé sociální trendy, které se ve společnosti objevují, že jako norma se dává do té práce nechodit. To si myslím, že je naprosto patologický společenský jev, který v té společnosti nemá co dělat a vy povede k, jakoby k obrovským tlakům v té společnosti. Mm -hmm. Takže já poměrně jako nemám problém s tím jakoby pracovat, pracovat jakoby hodně. A naopak, jakmile ta práce není nebo nemůžu, tak je to jako špatně. Hmm. Vy jste zmínil jeden z těch tří pilířů, které vás tady drží v té harmonii v té rovnováze, ty koníčky. Tak pojďme se toho dotknout, protože předtím, než začal rozhovor, tak jsme tady uh, celkem vážně mluvili o filmech. Vy jste asi fanoušek, teda, jestli jsem to správně pochopila, těch superhrdinských akčních filmů, nebo já, ještě něco, co je víc pro vás? Já mám, jakoby, akční hrdiny mám rád. Hmm. Tam asi pravděpodobně se, se propisuje nějaká emoce z dětství, kdy vlastně, že jo, Batman a Superman, to vlastně asi spoustě kluků se to líbilo, takže mám je rád od dneška. Třeba mým velkým favoritem je Kapitán Amerika. A On je takový slušňák. Hmm. Máte radši ty... Kapitána Ameriku mám asi možná jakoby nejradši z nich, ale... E, takže akční filmy se mi, se mi, líbí moc a pak mám, pak mám rád některé fir, filmy z, trošku z té alternativní scény a pak mám rád některé vybrané filmy, které jsou třeba ze 60. let minule, minulého století. To, to, jsou třeba, tam si myslím, jsou věci, které jsou naprosto jako jedinečné. Hmm. Ale je to možná ještě tím, že to možná byla doba, kdy všechno ještě mělo takový ten svůj řád a to svůj harmonii. A co třeba byste vypíchnul, že váš úplně nejoblíbenější film? Možná z téhle doby pojďte nás inspirovat. Takhle můj naprosto suverénně nejoblíbenější film je Balitu v případ. No tak vidíte, to já vůbec neznám. To neznáte? Hmm. Tak jako Balitu v případ je naprosto ale já jsem měl Steve McQueena hrozně rád, takže to je možná tím. No třeba motýlek se Stevem McQueenem, to je taky krásná věc. Tak já myslím, že posluchači, co nás poslouchají, nebo diváci, kteří se dívají, si zapisují. Já si taky zapisuji a určitě si doplním filmové vzdělání. Ještě, ještě něco z těch koníčků, tím se dobijíte. Dobím se, dobijím se. V současné době mě těší a mrzí mě, že jsem tím nezačal dřív. Mě těší jakoby, fyzická aktivita pod vedením instruktora v rámci jakoby nějakého fitness centra. Protože, Jinými slovy, osobní trenér. Ano, protože jsem si vlastně uvědomil, jak pravidelná fyzická aktivita je extrémně důležitá pro dobrou psychickou pohodu. A samozřejmě, Ono je to logické, že se to ukazuje teprve až teď, kdy vlastně člověk by stárne a ty síly mu dochází, jak ta fyzická aktivita je extrémně důležitá. A protože mě rodiče k fyzické aktivitě nikdy nevedly. a tady bych chtěl poděkovat mojí manželce, která mě vlastně k tomu jakoby dotlačila, která vlastně mého syna vede ke sportu jako opravdu jako neskutečným způsobem. A myslím si, že to je strašně důležitý. A vlastně já, když jsem chodil do školy, tak s tou fyzickou aktivitou to, se to nepřehánělo. Že jo? Jakmile jste mohla, tak jste se tomu vyhnula, mm -hmm. ulevala jste se, ale skutečně si myslím, že to je extrémně důležitá věc. A vím, jak je mi vždycky dobře, když z té tělocvičny jdu, a mám štěstí na výborného eh, cvičitele, který mě odhadne dobře, ví, co se mnou může ten den dělat a, a děláme to strašně dobře. Akorát mě brzy, že jsem začal o deset let dřív. To si myslím, že je opravdu úplně alfa a omega. A když se podíváte na tu mladou generaci dneska, jak vlastně upozadňuje tu fyzickou aktivitu, jak negativní důsledky to může mít nejen na ten fyzický, ale i ten psychický stav to jedince, tak je to šílená škoda. Možná i na průběh těhotenství, abych zase uzavřela ten ginekologický kruh. Jednoznačně. Když se podíváte na to, jak se změnilo psychické a fyzické zdraví, Dnešních žen ve poručním věku, tak je tam. To je příčina řady komplikací, včetně vlastního aktu, potom toho porodu. Tam určitě fyzická aktivita je je, je, je nesmírně důležitá. A my, my víme, že jsou etnika, kde je podstatně menší výskyt porodnických komplikací spojených s vlastním porodem. A ta etnika. Mají společná to, že jsou v dobré fyzické kondici. Těhotní brzo a rodí brzo. A ta fyzická aktivita je prostě extrémně důležitá. Vidíte to? Já jsem se vás chtěla právě ptát, jestli byste měl pro budoucí maminky nějakou obecnou radu, jak si ten průběh těhotenství co nejvíc usnadnit. Tak jste na to zrovna asi odpověděl. Tam, tam ta rada je jednoznačná neoddalovat těhotenství, neoddalovat první těhotenství. Protože čím déle ho budu oddalovat, tím mám menší pravděpodobnost, že ta spontánní koncepce proběhne, že budu mít míň fyzických sil, abych zvládla to těhotenství a i ten vlastní porod. Takže pokud mám představu nekomplikovaného těhotenství a porodu, určitě je snaha otěhotnět v intervalu ve věkové kategorii 20 až 27 let, ale samozřejmě tady naráží, narážíme na ten obrovský sociální tlak a to očekávání, jaké je na ty ženy kladeno. Že? Musíš, musíš, nesmíš, musíš být stejně dobrá. Jaký je vlastně průměr prvorodiček u vás v Podolské porodnici? My jsme udělali analýzu za rok 2021 22 a průměrný průměrný věk žen, které rodí v podolí, je 32,6 roků. A to je v porovnání A s Českou republikou? Je to, je to minimálně o dva až čtyři roky víc. A průměrný věk žen, které rodí poprvé, je 31,2. To znamená, ta skupina žen, které k nám rodí, chodí rodit, je určitě jiná, než je jinde v České republice. Čím to je? My si, si tu otázku také klademe, čím to je, a je to dáno možná tím, že je to porodnice v Praze, hmm. protože v Praze máte úplně jiné sociální složení toho obyvatelstva, než je ve, ve zbytku republiky nebo ve zbytku měst, nebo třeba městech na Moravě. A pak si myslíme, že je to dáno tím, že. Porodnice v Podolí. Pravděpodobně. Porodnice byla otevřená v roce 1910. Byla zahájená stavba a byla otevřená v roce 1914. A bylo to otevřené z prvopočátku jako soukromé sanatorium, a vlastně se tam soustředila klientela, která byla trošku specifická. No. A e, já, když jsem pracoval předtím v Apolináři a pak jsem přišel do Podolí, tak jsem se vlastně uvědomil, že ten přístup toho nelékařského personálu je diametrálně odlišný, ano, než třeba od Apolináře. A myslím si, že, že ten, ten, duch toho dřívějška tam zůstal do teďka. A pak si myslím, že koncentru... To konkrétně myslíte, pardon, jenom Já si myslím, že, vždycky prostě, že tam vždycky Prostě ta, ten pacient prostě skutečně byl pacientem a vždycky byl na prvním místě, to si to si myslím, jo? Mm. Že, to takhle, že to takhle tam dří bylo a že to tam prostě ten, jak lékařský, i ten nelékařský personál se mu to podařilo udržet. A myslíte si, že to vnímají i pacientky? Protože to byla vlastně moje taková závěrečná otázka. Vy jste mluvil o tom, že vy podolskou porodnici vnímáte tak, že se do té práce, kam chodíte, velmi těšíte. A myslíte, že to takhle vnímají i pacientky? Já si myslím, že to samozřejmě, že jsou tam rozdíly, jsou tam obrovské individuální rozdíly v tom lékařském, na lékařském personálu, ale ta moje zkušenost je taková, že skutečně řada těch zaměstnanců se snaží udělat, dát těm lidem něco navíc. A to si myslím, že je důležité. A, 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 ne, a myslím si, že to není všude v Praze. Já vám moc krát děkuji za poznášející rozhovor. Děkuji moc. Mým hostem byl pan profesor Ladislav Krofta a já se budu rozhodně těšit u dalšího dílu podcastu. Naschledanou nebo navěděnou. Děkuji moc za pozvání. Jsme mezinárodní investiční skupina Progressus, která spravuje rozmanité portfolio inovativních firm a projektů. Podnikáme především v oblasti realitního developmentu a výrobního průmyslu. Máme zázemí v České republice, působíme po celé střední Evropě a chceme naše aktivity dále rozšiřovat na západ od našich hranic.